Takže ahoj, teďka se podíváme na výrobu takovýchto 3D aplikací, které se dají použít například na dárky, na ozdobení, případně na nějaký svetřík, našít nebo něco podobně. Takže jsou to takovéto květy. Tady máme například takovýto. A všechno je to zase v kouskách látky, spíš v kouskách takového, bych řekl, filcu. To znamená, že ten filc vy si nastříháte do tvaru květiny. Tady samozřejmě ty ozubené kraje těch lístků jsou stříhané ozubenýma nůžkama. To je samozřejmě, to se nedá vystřihovat jakoby ručně. Tady to též. A potom už v podstatě závisí na tom, jak máte, jaký chcete udělat květ. A podle toho postupujete. Tady ten květ například, co je tady, tak ten je pletený. To znamená, že to je z vlny upletený a pak je to naskládaný takhle, aby to vytvářel takovýhle květ. Tadyhle ty, jak jsem říkal, jsou z filcu a tady zrovna uprostředka má klasický látkový knoflík, který se používal kdysi na povlečení, který je potom pouze nastříbřen, aby nepůsobil tak sprostě. A opět je vlastně staženo tady do kolečka, tím nám vzniknou ty sklady těch lístků a květ dostane takovej svůj příjemný 3D vzhled. Tady to jsou macešky, to znamená, to je použito několik barev na sebe nakladených a tady ještě přidaný filc zelené lístky, které jsou pod. Střed je potom, tady to černý, to je vlastně udělaný centrofixou, stejně tak tady je to udělaný fixou, do prostředka případně se dá dát korálek, jako je to například tady, nebo několik korálků nalepit. Tadyhle ta kytička zase, když už byla hotová, tak se potom kraje vlastně natřely lakem na nehty, který vlastně zvýraznil ty okvětní lístky, ty jejich okraje. Tady ta je opět pletená, jak je vidět, z bavlnky. Tadyhle máme opět jednu filcovou, která má zvýrazněné ty kraje těch lístků a v podstatě takhle vypadají rozpracované ty kvítečky, které potom ještě se dají i zezadu, vlastně, kde to vypadá tak jako nedodělaně, tak se dají tam nalepit vlastně nějaké kroužky filcu, které zakryjí ty nítě, které samozřejmě se používají a proto jsou zezadu takhle vidět. Takže takhle se dá poměrně snadno udělat hezká ozdoba, která se dá, jak říkám, nalepit na dárky a podobně. Tady ještě jednou se díváme. Opět pletený květ, tady střídavě, světla tmavá, barva filcu. A je to poměrně rychlá a příjemná práce. Tady už vidíme zezadu vlastně zaslepený ten pracovní proces na tom květu a už působí úplně živě. Některé ty květy, když se podaří ty barvy hezky sladit, tak působí skutečně jako doopravdické kytky. Takže to je nápad na takové delší večery. Stačí sbírat různý kousky látek, kousky filců, korálky, aplikace a tak dále. A pak se z toho dá dělat nepřeberné množství hezkých a milých věcí. Takže díky, ahoj.